Zdravím lidi, jméno je Votrar a já zvítám u dnešního videa ze hry World of Tanks. No a dnes to bude další díl ze série o adventním kalendáři, s tím, že dneska tady máme, myslím, že 15. den, jestli se nepletu, nebo dokonce 16. Jo, 16. den. A dnes tady máme nabídku se strojem Renegade. A upřímně, to, tento stroj bych tady fakt nečekal, protože včera, VGčko nabídlo jeden z nejlepších středních tanků, a to CS52 List, tak samozřejmě byla chyba si ho nekoupit. No a dneska tady nabízí jeden z nejlepších těžkých tanků, jo. Takže opravdu to, co VGčko teď dělá, je úplně neskutečné. A já předem můžu říct, že tato nabídka se vyplatí a že vám doporučuji si ji koupit. A kolik že vlastně tato nabídka stojí? Když se podíváte za reálné peníze, tak si tuto nabídku můžete koupit za. Pokud to samozřejmě nažte, za 823 korun, což je stále celkem solidní cena za tier 8 heavy tank, není to nic super levného, ale furt tento stroj je Renegade. A jak říkám, je to jeden z nejlepších tier 8 těžkých tanků. Samozřejmě je celkem těžký náraní, máte velkou kopuli a mě nezbývá teda nic jiného, než udělat tady toto, že přijdeme nakoupit za zlaťáky a tento stroj si pořídím do garáže. Truchč Renegade je v garáži, já se teda za to jenom rád. No a ještě nějaké info k včerejšímu tanku, k tomu Lišákovi. Mě teda ten tank neskutečně překvapil, mám na tom sice zatím jenom málo her, mám na tom čtyři hry, ale furt výborné statistiky a ten tank je neskutečný. To dělo toho stroje laserové přesné, laserové rychle s těma goldama a funguje ten stroj tak, jak by měl. A samozřejmě můžete čekat v budoucnu zase nějaké videa s Renegadem. To by bylo pro dnešek všechno, já doufám, že se vám to video líbilo, pokud ano, budu rád, že zanecháte like a uvidíme se zase u příštího videa. Nechci se krásně, buďte zdraví, ahoj.